Ještě jednou pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u pořadu Procesy pod rouškou, který bude o něco kratší, protože studio Kladno a Soňa Zikmundová a Martin Dukát pro vás připravili velmi bohatý program a myslím si, že by toho bylo už opravdu mnoho, kdybych ještě já využila celou hodinu, takže my se teď podíváme především na článek, který vyšel dnes na Zvědavci, no a potom už se můžete těšit na kulturní večer, na knihu, respektive rozhlasovou hru Já, Claudius. Kissingerova oslavná řeč, to je článek, který napsal Tim Kirby. Někteří lidé blogují o tom, že články a názory Henryho Kissingera ohledně důsledků nemoci COVID-19 rozhodně stojí za rozbor. Kissinger, co by hlavní zasvěcenec do generací americké moci, hovoří hlasem, který odráží určitý pohled na věci z hlubin Washingtonu DC a jeho kultury, čemuž lidé zvenčí nemohou docela rozumět. Můžeme to však zkusit, protože jeden z nejvíce zapojených lidí na světě se ve svých 96 letech rozhodl vyslovit k tomu, co se bude dít poté, až se situace kolem koronavirové epidemie uklidní. Podívejme se na jeho slova a uvidíme, zda z nich můžeme něco rozpoznat. Celkovým poselstvím Kissingerova článku se zdá být, co by plán pro svět po krizi, naléhavý apel na stav, jaký byl před krizí. Napsal: udržení důvěry veřejnosti je zásadní pro sociální solidaritu, vztahy společnosti vůči sobě navzájem a pro mezinárodní mír a stabilitu. Národy jsou ucelené a prosperují na základě víry, že jejich instituce mohou předvídat katastrofu, brzdit její dopad a obnovovat stabilitu. Až pandemie COVID-19 skončí, bude to vypadat, že instituce v mnoha zemích selhaly. Zda bude tento úsudek objektivně spravedlivý, je irelevantní. Realita je taková, že po koronaviru svět už nebude nikdy stejný. Dohadovat se nyní o minulosti jen stěžuje to, co se musí udělat. Já jenom připomenu, že Henry Kissinger je koněm globálních elit, respektive globálního prediktora či globálního zákulisí. Je to jedna z jejich největších figur a protože mají nedostatek kádrů, tak jako všude i u globalistů mají nedostatek, tak tento již 96-letý stařík musí stále ještě i ve svých letech řešit některé problémy světa. Na čí straně asi stojí a čí myšlenky propaguje a plány je asi na snadě. Samozřejmě jsou to plány globálního zákulisí. Pokračujeme v článku. Vypadá to, že Kissinger souhlasí s lidmi, jako jsem já, že koronavirus a jeho dopad na globalizaci by mohl změnit celou hru, píše Tim Kirby. V čem se neshodneme je to, že Ole Henry to vnímá jako skutečnou pohromu. Pokud masy lidí pohlížejí na předchozí status quo jako na neúspěch, tak potom to bude katalyzátor pro výběr jiné cesty nebo alespoň pro pochybnosti. Před několika měsíci by se nám zdálo nemožné, že budou uzavřené hranice a omezen pohyb lidí, protože bychom věděli, že to zcela nepochybně potopí celosvětovou ekonomiku. Pravda, očividně zažíváme ekonomický pokles, ale Amerika neumírá hladem a to i přesto, že přistěhovalická pracovní síla je uvězněna na jedné či druhé straně hranice. Ano, některé zboží z Číny se stále dováží levně, ale nezdá se, že by Amerika uzavřená v karanténě padla kvůli tomu, že je odříznuta od zásob triček za $2.
Celosvětový liberální světový řád, o který Kissinger usiluje téměř celý svůj dospělý život, má konečně protiargument, který se tlačí do popředí před tvářema s lidí a elit celého světa. Lídři se zabývají krizí převážně na vnitrostátní úrovni, ale dopad, jaký má virus na společnost, nerozlišuje hranice. Zatímco útok na lidské zdraví bude, doufejme, dočasný, politické a ekonomické otřesy, které byly vyvolány, mohou trvat po celé generace. Žádná země ani USA nemůže v rámci čistě národního úsilí virus překonat. Řešení nezbytností této situace musí být nakonec propojeno s globální vizí a programem spolupráce. Pokud nemůžeme zvládnout obojí společně, budeme čelit tomu nejhoršímu. Ačkoliv lze tvrdit, že globalizace vedla k problému s koronavirem, Kissinger trvá na tom, že jedinou odpovědí je pouze obrovská spousta ještě větší globalizace. To mi připomnělo způsob, jakým Michail Gorbačov rozložil Sovětský svaz, a sice heslem ještě více socialismu, ten socialismus zcela rozložil. Toto mi připadá úplně stejné. Pokračuji v článku. Kromě tohoto vyvolává otázky, z jakého důvodu se Spojené státy nemohou vypořádat s tímto problémem. Od objevení teorie bakterií v medicíně až do konce studené války se ve světě, který nebyl globalizovaný, dařilo prodlužovat lidský život a podílet se na zázracích medicíny, o čemž se lidem ve středověku mohlo jen zdát. Je zajímavé, že hned v dalším odstavci si Kissinger odporuje. Na základě poučení se z Marshallova plánu a projektu Manhattan mají USA povinnost vyvinout velké úsilí ve třech oblastech. Za prvé, podpořit globální odolnost vůči infekčním chorobám. Triumfy lékařské vědy, jako je vakcína proti dětské obrně a vymýcení neštovic, nebo statisticko-technický zázrak lékařské diagnózy pomocí umělé inteligence, nás ukolébaly k nebezpečnému pocitu uspokojení. Často jde o to, že když lidé mluví o mezinárodním společenství, vlastně tím míní Západ lomeno Ameriku. Tento zašifrovaný jazyk je zcela zřejmý, když je prosazováno, aby globální řešení jednostranně prováděl jeden preferovaný, v uvozovkách výjimečný stát. Když z dějin vybereme Marshallův plán a projekt Manhattan, co by příklady poučení se z historie, je to poněkud ironické, neboť z obojího měly prospěch pouze USA, a to na úkor dvou japonských měst a nynější mnohonárodnostní okupace Evropy. A teď autor. Poté, co zmíní jasný a opodstatněný druhý bod, že se čelní představitelé z celého světa musí soustředit na to, aby se mezinárodní ekonomiky rychle zotavily, pokračuje velmi podivným třetím úkolem, do kterého bychom se měli pustit, až koronavirus vymizí. Za třetí, ochránit principy liberálního světového řádu. Zakládající legendou moderní vlády je opevněné město, které chrání mocní vládci, někdy despotičtí, někdy benevolentní, ale vždy dostatečně silní, aby ochránili lid před vnějším nepřítelem. Osvícení myslitelé tento koncept přeformulovali s tím, že účelem legitimního státu je zajistit základní potřeby lidí, bezpečnost, pořádek, ekonomický blahobyt a spravedlnost. Jednotlivci si nemohou tyto věci zajistit sami. Pandemie vyvolala anachronismus, oživení opevněného města v době, kdy prosperita závisí na globálním obchodu a pohybu lidí.
Takže Kissinger v prvních dvou bodech rozvádí dvě různé krize způsobené pandemií COVID-19. Potřebu připravit se na mezinárodní úrovni na další epidemie, přičemž USA jsou u kormidla, a nutnost globálně obnovit ekonomiku. Takže na základě této logiky to znamená, že samotný v uvozovkách liberální světový řád je ve stavu krize. To by mohl být skutečný důvod, proč se Kissinger rozhodl poslat své názory do deníku Wall Street Journal. Zdá se, že je velmi znepokojen tím, že by to na konci jeho dlouhého, dobrodružného a vlivného života mohlo být všechno zničeno. Jak bylo řečeno výše, epidemie poskytuje silný protiargument. Pokud jde o nezbytnost globalizace, minimálně si toho povšimne hodně neoliberálních škol. Kdybych byl sázkař, tak bych si vsadil $100 na to, že Kissinger napsal tento článek na základě vlastního strachu, že promarnil svůj život. Jeho slova zní jako oslavná řeč a výzva pro ostatní, aby zachránili řád, který vybudoval. Dokonce i po vítězství ve studené válce a otevření Číny a poté, co se proslavil diplomacií realpolitik, která se dotkla více než 99,99% lidské populace, fakta stále zůstávají, že osvícení jde z cesty a ti, kteří tomu stále věří, stárnou, takže to bude navždy pryč během dvou generací. Tyto hodnoty se stanou odkazem, součástí systému víry, který bude něco jako protestantská církev v ateistické EU. Svět nebude globalizován kolem papežství, v uvozovkách papežství, ve Washingtonu DC a vypadá to, že začas pomalu zvítězí multipolární vize světa. Kissingerovi takzvané anachronizmy budou dále přibývat s tím, jak občané ve světě postupně zjistí, že můžeme žít ve světě s hranicemi a oddělenými kulturami, které se netočí kolem Spojených států. Liberální světový řád je zpochybňován a není schopen vydat sám ze sebe správné odpovědi. Kissinger byl klíčovým hráčem v rámci budování tohoto liberálního světového řádu, takže na konci této cesty bychom neměli být překvapeni, že naříká nad zdánlivě nevyhnutelnou ztrátou. To je skutečné poselství, které se snaží sdělit, tak jak se po každém probuzení přibližuje k věčnosti. Článek napsal pan Tim Kirby a řeč Henry Kissingera de facto potvrzuje to, co jsme říkali hned od začátku, že liberalismus končí, liberální kapitalismus končí, ale to neznamená, že by se globální prediktor chtěl vzdát snah na nový světový řád a na globalizaci jako takovou. Navíc globalizace je procesem objektivním k tomu, aby se lidé spojovali, propojovali, vyměňovali si skutečnosti a podobně. Docházet musí, docházet bude, otázkou pouze je, jakým způsobem ta globalizace probíhá, protože ten proces globalizace, tedy proces je objektivní, ale ten způsob, jakým globalizace probíhá a de facto i s jakými cíly, ten je subjektivní. A jak víme, tak tady máme v současné době dvě koncepce. První je koncepce davoelitarismu, to, co teď žijeme, ultratenká skupina lidí vlastní většinu bohatství a osobuje si právo na to ovládat absolutní většinu, takzvaný DAF, ti, kteří jsou nahoře, to je ta takzvaná elita. A v rámci toho davoelitářství státy v uvozovkách spolupracují
na základě vytváření konglomerátů. To znamená, že některé státy využívají jiné státy a dělají si z nich kolonie a podobně. To je opět to, co teď momentálně žijeme. No a potom je tady koncepce, o jejíž prosazování se snaží především Rusko, a tam jde o to, aby státy spolu spolupracovali v rámci takzvaných bloků, kdy žádný stát není druhému státu nadřazen. No a ta hlavní idea takové společnosti spočívá v tom, že člověk je člověku nikoli vlkem, jako v tom davoelitarismu, ale bratrem. To znamená, že nedochází k vykořisťování člověka člověkem. Ten druhý způsob je postaven na lidství, na morálce, na slušnosti, na spravedlivosti, na vzájemně výhodné spolupráci, a samozřejmě takový systém mohou vytvářet jen lidé, kteří mají svědomí, zatímco ten první systém pracuje s pravým opakem na základě velmi dobře známého principu rozděl a panuj. Já bych chtěla ještě z té řeči Henryho Kissingera vyzdvihnout to, jak to tady říká, že realita je taková, že po koronaviru svět už nebude nikdy stejný. Ty změny budou ohromné, obrovské, zatím to jde všechno tak jakoby pozvolna, ale rozhodně dojde k velkému snížení spotřeby a mělo by dojít k posílení národních států a do jisté míry právě k deglobalizaci. Například zelenina už se nebude snad pro Boha dovážet přes půl světa a stejně tak další výrobky, které si mohou jednotlivé země vyrobit tam, kde lidé žijí, a tam ty výrobky také spotřebovat. Takže je to skutečně úplně stejné jako za Michaila Gorbačova s heslem ještě více liberalismu. Vlastně Henry Kissinger ten liberalismus odepisuje a stejně tak jakoby odepisuje globalizaci, ale nenechme se mýlit, ta deglobalizace bude jenom v určitém směru, v určitých oblastech a také s cílem, aby ve světě došlo k větší stabilizaci, protože ten boj mezi globalisty a americkými státními elitami je opravdu velmi ostrý, tak je potřeba zajistit, aby ve světě nezačal neřízený chaos, protože to by skutečně mohlo skončit katastrofou a dokonce by mohla skončit i civilizace na planetě Zemi. Ještě jsem si vzpomněla, že konec liberalismu ohlásil už zhruba před rokem také pan prezident Ruské federace Vladimír Putin. Tehdy měl proslov, už nevím přesně, kde to bylo, a na něm pronesl, že liberalismus se neosvědčil, nebo liberální kapitalismus, nevím přesně, jak zněla ta formulace. Jinak, co se týče lidstva, tak plány globálního prediktora jsou stále stejně zrůdné, jako byly, jenom je momentálně nemůže uskutečnit právě proto, že jím vytvořený nástroj americké státní elity neboli bažiny, močál se tomu také říká a podobně, se mu vymyká z rukou a je potřeba v první řadě ho usměrnit a zbavit moci. Ale hned, jak
se to podaří, tak si nedělám iluze o tom, oč globálnímu prediktorovi opět půjde. Konec konců řada procesů, které okolo sebe vidíme, k tomu směřuje a svědčí o tom, že budou pokusy o nastolení, já tomu říkám, elektronického koncentráku, a to celosvětově. Vakcinace a čipování lidí a určitě i depopulace a to všechno, to vůbec není proti srsti globálnímu prediktorovi, proti tomu on teď nebojuje, on zuřivě bojuje s těmi, které si vybral na vyplnění různých zrůdných úkolů v rámci Pax Americana a kteří teď nehodlají ustoupit bez boje. Ačkoliv se to na první pohled nemusí zdát, tak ale naštěstí lidé se přece jenom probouzejí a domnívám se, že i to poměrně velké snížení spotřeby ještě další spoustě lidí, kteří to nechtěli dosud vidět, oči otevře, a já osobně si myslím, že davoelitarismus už je odsouzen k zániku, už pomalu umírá, ale může to ještě chvíli trvat a je to velmi nebezpečná situace, která se může kdykoliv zvrtnout. Tak vážení a milí přátelé, dělejme všechno pro to, aby co nejvíce lidí se co nejdříve probudilo, aby mohli podpořit ty procesy, které povedou k pěknému životu, tak jak si jej všichni představujeme, abychom se k sobě chovali jako lidé, abychom se měli rádi, abychom si pomáhali a nikoli, abychom se mezi sebou rvali a prali. Víte, jak to bylo ve stvoření světa. Bůh říkal, milujte se a množte se, a vždycky se tam připlížil ďábel a ten škvrčel, perte se a žerte se. Tak to my nechceme, my chceme to první. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a následuje já, Claudius. Mějte se moc hezky.